Zdár! Vítám vás u pokračování Dishonored 2. Máme tady nějaké... Jo, my máme tady náboje, to se hodí. Koukneme se, co jsme tady ještě vynechali a půjdeme se teda podívat dál. Zatím to vypadá prostě dobře. No, jo, tohle jsme všechno četli. Tohle jsme se taky dívali a tady už jsme se taky hrabali. Vlastně ne. Koukneme se do sejfu. No ty kráso. Takové kusy zlata. Až tohle vzít nejde. To mě mrzí, to by byl Myland, kruci písek. Ukaž tohle. C. Dobře, tady jsou obrázky, to nejspíš kreslila Emily. Když dospívala, to je pěkné, milé a všechno dohromady. Opravdu tady ještě něco není, já se radši podívám znova. A tady je dokonce socha. Co to má v ruce? Nějakou kouli? To je zvláštní. No je to vlastně socha té císařovny, no. Která bohužel už není mezi námi. Tady to nevypadá, že by se dalo cokoliv vzít už. No dobrý, no. Tak půjdem pryč. Zase tady se trošku nadlábnem. Já se akorát... podívám, je tady nějaká zajímavá věc na čtení? Není. Ale je tady hromada pěkných detailů. Četla jsem, že pocity z grafiky jsou spíš takové smíšené, já nevím. Mně se to zatím líbí. Zdá se mi, že tu stylizaci se snaží dodržet, která byla vlastně načatá v jedničce. A že se nesnaží nějak odlišit ani prostě jet na nějaké superrealistické něco. Vypadá to docela dobře. No, otevřem tohle, půjdem teda do ulic Dunwallu. Pak jsem se ještě dozvěděla, že si lidi docela stěžují na prý údajně zasekaný kurzor nebo celkově zasekaný pohled myší. Mně to až tak nepřijde, ale to je taky tím, že já mám myšku na prostěradle. Jo, a už samotnou... Jasně, půjdeme do těch doků. Už jako to samo o sobě není úplně nejpřesnější, ale nikdy jsem s tím neměla problémy a nevadilo mi to, takže prostě tak, no. Hele, tady máme nějakou kapitolu 12. Historii. To teďka asi vynecháme. A přečtem si to potom z inventáře. Jo. Callista byla ta služebná, co se Emily věnovala. Dobrý. Vidím, že to zůstanem prostě takhle na hnutí. To se nedá nic dělat. Která se věnovala Emily a hlídala ji do poslední chvilky. Zavři, prosím tě. Nic? To je podvod. Tady jsou bráchové. Šmejdi. Já to můžu vzít? Proč bych to už zase? Budem si vydělávat obrazama? No proč ne? Tady je to rozflákané. Tady taky. Ještě odlesky. Fúha. No, dobře, uklidníme se. Nějaké knihy zabalené. Co to tam je? Sklenička, hele, drobásky, výborně, to se hodí. Vzhledem k tomu, že teď nemáme žádnou schopnost, tak se ani nemůžeme podívat jako tím stínovým pohledem, ani ničím takovým na itemy. Já se chci spíš podívat. O, jaké pěkné ozdobné komíny. To je drsné. Otevři. Dunwall. Jo. Tak ukažte, jak se to město změnilo za těch 15 let. Tam je naproti balkon, na ten my nemůžeme, protože blinky jaksi postrádáme. No je tady daleko víc budov. Tady takové ty, jak je tam hodně těch komínů, to je prostě nějaká průmyslová část. Tam je nějaká ta věžička zajímavá.
Kruci, to se mi líbí. To se mi hodně líbí. No, bohužel nemáme ten blink, takže se budeme snažit nějakým způsobem docela bezpečně dostat níž. Nemusí to dopadnout úplně nejlíp. Korvo je taky o 15 let starší. Kapitán je taky o 15 let starší, takže asi už nebude úplně ve formě. Aha. Já se podívám. No, to je drsný. Samozřejmě to vyhlazování nemám nejlepší, já vím, ale aby nám to jelo pěkně. Detaily i tak jsou tu velice pěkné, takže se zas o nějaký extrémní zážitek neošidíme, šup dolů. No, musíme si dávat bacha. Tady má by to všude šlo, to je v pohodě. Já se chci jenom pokochat tím městem. Tam lítá nějaký pták. No dobrý. Delilah turned Emily to stone. I will find a way to make her flesh again. Určitě, určitě to zvládneme. Ho teďka trápí, co se stalo s tou Emily, proč skameněla a jestli se to podaří vrátit a tak, já ho naprosto chápu. Já vím, že teďka v nějakých situacích budu znít jako zatracený fanboy, Dishonored, ale mně se ta hra fakt líbí. Zatím ji nemám co vytknout, možná časem se něco najde. Co je to modré, to se mi nelíbí. To neznám vůbec. To je nějaká chemikálie ošklivá. Zkusíme tady nějak bezpečně seskočit. Dobrý, dobrý. Hele, nemel tam. No, dobrý, tím se nebudeme zabývat teďka. Dveře, které nejdou otevřít, to na to jsme zvyklí. Tak, je tady pán, co hulí. Já nechci na něho skákat, nechci ho zabíjet. Děkuji za nabídku, ale nechci, protože už zase vybrujeme. To je možná tak zatím jediný neduch. Tady ty záseky při nahýbání. Ale to se určitě vyladí ještě. Pane, běžte pryč, na vás potřebuju... Ne, že skočit, já vás potřebuju zezadu sejmout. Jak mám se skočit tady potichu, aby mě nezabil? Jo, tady. Tohle. Počkat, já... Korci, oštěž. No, tak pojď. Fakt to trvá trošku díl, no. Ne, že by mi to vadilo, ale... Dokonce to po něm zbyl ten doutník. A vypadá to, že budeme víc tady využívat, pokud narazíme časem na nějaký kostěný amulet, který nám bude schopný vypomoct právě tady s tím, s tou délkou toho sundávání těch lidí, uspávání, tak to bude mít pravděpodobně daleko větší dopad a bude to daleko víc větší bonus. To je super. Nebo, no doufám, že tady něco takového bude. No, zatím mám docela strach. Že něco ohromně zprasí. Aha. Teď nám tady pojede vozík. Corporal Moore checked the royal quarters, and Corvo Atano has apparently fled the tower. We've got to find him. That's it. We've got your orders. Spread out and find the fugitive. We're in this. Už je tady pátrání započato. To nebude dobrý. Tak já tady se pokusím seskočit na tohle tu záležitost. Co to? Jak to? Proč je tady uspaný pán? To nechci. Tady máme nějaké psaníčko. Stay ready. Buďte připravení. Chci tě mít na místě. Ještě předtím, než se objeví Duke a naše nová císařovna. Věci půjdou rychle. Odveď svoji práci a podělím se s tebou o naši kořist. Nebo s tebou a ostatními. Otoč se na mě, nebo respektive vykašli se na mě a já prosím Duka, aby poslal svého zabijáka po tvých drahých rodičích.
po tvých drahých starých rodičích. Věř mi, tak jmenovaný Crown Killer je poslední večeře, kterou by si přál mít doma, jasně, no. Je ten poslední, koho by si přál mít doma, jasně, no. Takže tady to vypadá, že Mortimer Ramsey dokonce zná toho Crown Killera. Počkej, vem si náboje, i když je nepotřebuju, už nemůžeš unést víc, to je blbý. A kruci. To jsem pohnojila. Je to takové zvláštní tohle z toho. Já když se nahýbám, tak už nemůžu chodit do boku, což předtím šlo. A já na to nejsem zvyklá. Jak to tady budem řešit? To je docela jako blbý. Já se s něma nechci prát, chlapci. Jo no, já jsem spíš pro tu třetí možnost, zkrátka se vůbec tím nezabývat. Tady můžeme si schovat, to je dobrý. Ty vole, ty dřevy vzadu? Teda jako vzadu, no. Celkově. Vím, že tam se někdo dohaduje o tom, že umí číst, to je zajímavé. Kruci, já mám strach z toho, kdo zas bude hrozit, ty. No tak to riskneme a zkusíme tady popojit. Nejsem tu. Ty jo, ale tady je těch drah, kolik je tady? A samozřejmě tady budou někde i takové ty brány, kterými když projdeme, tak nás tu zabije, což by nebylo pěkný teda. Já se chci podívat i dovnitř. Krucinál. Pane. Wow. To bylo těsné. Nikdo tu není. Nikdo tu není. A penízky. To zrovna nepotřebuju. Ty nic u sebe nemáš. Tady nějaké dokumenty zajímavé. Ani to nevypadá. Trojka. Tady je pán, tady je pán. No samozřejmě zase se tady našli stráže, které se buď dali uplatit, a nebo vydírat. To je na nic. K čemu je tady ta? Jenom nám ukazují, že se to dá otevřít. Dobře. I'm hungry. Máš hlad? To máš blbý. A pozor, tady je psaníčko. Rozkazy kapitána Ramseyho. No, zkusíme se s tady nějak nepozorovaně dostat. Bude to porod? Ale my si na to zvykneme, že jo? Tady ten parchant. Všetci nadávají prostě furt. To je jak v jedničce, no. Tak, zkusíme to tady nějak obejít tady. Nevím, jestli to bude úplně možné. Tamhle chodí pán, tamhle někdo straší. Tamhle, nevím, jestli to... No, tamhle to asi nepůjde. Tam ne. Jak se tady proplížíme s nima? Tady jich je hrozně moc. Teď tam možná bylo okno, možná tam teďka byl čas jít, ale já potřebuji vypozorovat, jak oni chodí. Ježiš, ještě tohle mě tady bude znervozňovat. Jo, tam se dá schovat za ten keř. Aha. Tak tam se hned vrhnu. Jak bude možnost. Jako například teď. Na. Nikdo tu není. Jsem si moc zase nepomohla, že? Teď mě najdou.
Zajímavě se hýbou ty keře. Můžu být takhle schovaná v keři přímo? To je novinka. Do prdele. Co mě všimne? To je blbý, to je blbý. Všimne si mě v keři. Takhle nic to nebude. Já se musím prostě rychle proplížit tamhle za ty zítky a krabice. To by neměl být zas takový problém. Jenom si to správně načasovat, no. Ale no tak nevšímej si mě. Tohle bude trošku trvat. Někdo tu není, já jsem za sloupem, chlapče. Ale ten soundtrack a to všechno, prostě je z toho ten pocit, že to je Dishonored. Kde je ten hajzl? Nikdo tu není, chlapci, nikdo tu není. Chvilku počkáme. A půjdeme tamhle dál. Torrent na pronájem. Aha, tam je taky pán do hajzlu. Tamhle. A kde mě viděl? Jo, tady. Tak to je v prdeli. OK, takhle to taky úplně nepůjde. Už takhle na začátku budem dělat faily? No, proč ne? Když si to hra žádá? Nemůžu jít tam, a? Zkusím to. Nejsem tu, kamaráde. Kuk. Ty jsi ale všímavý, viď? Dá se jít tady, ma. To se hodí. Nevím, jestli nám to pomůže. Ale zkusíme to. A penízky, zavři. Dobrý, nic tam není, tak to zavři. A tady? Taky nic. Uložím. Jo, tady se nedá, tady jsou dveře nepoužitelné, to mě mrzí. Moment, co tohle? Máme nějaký šmejt. Mě sám nebo není? Potřebuje pryčůrat? To jsme potřebovali vědět. Počkej, ještě si koukni. Bude čůrat do knihovny, nebo? Ach jo. Audiolog je tam nějaký, to si poslechnem. No zas pěkně odkráčej, hochu. Tam fakt někdo chčije podle zvuku. Nebo ne? Krci. To dělá asi. Tak tohle mi nepomůže. To dělá asi ten zvuk ten. Krp. Spinkej, hocho. Dobrou noc. Nic mi nenecháš. Dobře. Nějaké papání. Poslechnem si audiolog. Kiela, sorry you missed us. I'll be taking the children away from Dunwall earlier than expected. A few weeks before the upcoming anniversary of Empress Jessamine's death. Things are about to get bad, and I'm not just talking about the crown killer. Besides, there's profit to be made bringing new silver miners down south. So arrangements must be made. Ha, for now.
Tady mluví o tom, že odeberou děti před tím výročím, že měla nějaké tušení, že se to může zhoršit, paní. To je zajímavé. Tady nic není? Kruci písek, k čemu nám to bylo? Hele. Vem si věcičky, vem si. Ale ne, nechci skleničku, proč to mizí? To je taky novinka. Co je to tam za hluk, sakra? Momentík, ještě tohle nejde vzít. Šlo by, kdybych to neměla toho plno. Dobrý. Tak jo, to by bylo tady. Myslím, že můžeme jít dál, když se k tomu naskytne možnost, poněvadž tihleti šmejdi tady furt straší. Počkej, teďka najdou stejně? Oni mají odlišný čas, to je blbý. Ale vidíte, jak je Corvo prostě zoufalý bez toho svého blinku. Tohle je napitel. Oni se úplně vystřídali. No právě díky tomu, že ta pozornost jakoby je jinačí, že se mě několikrát někdo všiml, tak jsem jim to rozhodila, ten cyklus. To je blbý. Někdo tu není? Někdo tu není? Tady bych mohla potom vyskákat nahoru. To taky uděláme. Jenom co si nás přistanou tady všímat, hajzlové. Vyskoč, šmejde. Tak tady jsem asi v hajzlu. On sem půjde, že jo? Tak to je na nic. Nejsem tu. Furt se mě všímá hovat. Whatever, souhlasím. Tak, vklouzneme velice nenápadně sem. Já se bojím, že on bude procházet nějak kolem nebo něco. Pokud jo, tak ho sejmem, ale takhle je to napitel. To ale dívejte se, tady už je zase taková to rozpadlá budova. Tam bych se třeba chtěla podívat. Opatro víš, ale nemám blink na to, sakra. Podíváme se do sejfu. Lahvinka. A někdo se blíží, nebo mám halucinace? Jo, jak se z toho sype ze zhora to. Prach, tam jeden chodí. Tady jeden stojí. Je to debil. Na tom se asi shodneme. Půjdeme tady spodem. Docela komplikovaná cesta. Když si tady chodí furt, ale předpokládám, že už teda neroznášejí ten. Jejda. Mor je to slovo. Já nevím, jak jsou tady na tom ti pánové nahoře, sakra. Ježiši, Krysa. Lekla jsem se Krysy, to je super. Jde dolů? Mám halucinace? Nešel dolů, no. What is wrong with this city? Dobrý den.
pouze procházím. Tady vypadá to, že pán si nás vůbec nevšiml. Oh. It seems so. And even the legendary Corvo Atano couldn't stop it. There's money to be made on this, mark my words. Přestaňte rýpat, jo? Until later, then. Tady jsem. Chtěli jste se mnou mluvit? A poznala jsi mě? Víš, že to jsem já, Corvo, o kterém si teď mluvila, blbaňo? Hm, nejspíš ne. Nějaký vzkaz od Beasley, nebo Beasley jako takové. A zase je to od Ramseyho. Hajzl jeden. Už si zašel se mnou takhle daleko, Beasley. Nenech se teďka rozhodit. Delilah je naší pravou císařovnou, nebo brzo bude. To slibuji. Mám po ulicích muže a podporovatele Emily jsou zavřeni. Jsou zavřeni dokonce i teď, když píšu tenhle ten vzkaz. Navíc Duke přinesl přes 100 dalších jako gardů. Teďka udělej svoji část a roztrhej tenhle vzkaz co nejdřív po tom, co si to přečteš. A spláchni to do záchodu, jasně. Hm, to byla chyba, to vyhodit tady. To byla chyba. Co tam ten pán chce? Můžeš přestat rýt? Hleme se, co je tady nahoře, to se mi líbí, tam jdu. Co pak to je, budeme moct jít po trubkách? To by se mi líbilo. Spíš mejde. O co se tady snažíte? Hajni si. Je tady něco užitečné? Zase si můžeme natočit alarm? OK, proč ne? Proč to dělá ten Corvo? Ujišťuje se o tom, že funguje čas, nebo? Jo, takhle to funguje. Já jsem si říkala, že by mělo. Neštěstí nikdo najde. To asi projdeme i dole, ne? Když už jsme tady. Jestli je tady ta možnost. Jo, to projdeme i dole. Musíme projít všechno. Respektive, takhle bych si to zahrála, kdybych nenatáčela. Tak, dokneme se tady na to, kdo to tam chodí podezřelý. Všechno to sežer, když nemusíš. Náboje nepotřebujeme. Penízky se hodí, nějaký dopísek, jasně, že jo, penízky další. Aha. Říkaj, já se nemám kam schovat. Šel dovnitř? Dopis Lauře. Od nějaké Boyle nebo Boyla, nevím. Teď nevím, jestli je to myšleno jako nemluv mi do mých věcí, nebo... Co, ale moje rodina je v téhle hře už velice dlouho. Mám pár přátel, kteří pracují na nějaké... na něčem, co by mohlo obrátit jakoby veřejné mínění proti Emily Caldwin a jemu prokletému Royal Protectorovi, neboli nám, Corvovi. Lady Brambly, jasně, ji nazývá prostě jakoby bastardem. Vím, že je císařovna, ale bere si toho víc, než zvládne. Prvně tady v Dunwallu, potom parlament a teď konečně ostatní ostrovy. Přátelé mám všude, Lauro. Jasně, no. Tak tohle to taky není úplně dobrý. Kam šel ten člověk? Je tam nebo? Je tam. Krucinál, kam já strhnu teď? Jsem nahrana. Ježíš, co děláš, Corvo? Hepčík, na zdraví. Debil. Co je to tam nahoře? Dá se s tím nějak pracovat?
Tamhle to prosklené, kdo ví? No. Každopádně, tenhle pán se mi příliš nelíbí. Když zase někdo chce chcát, co to mají ti lidi tady za problémy? Jeden, dva. Jeden, dva, tři, my jsme bratři. Co s tím budeme dělat? Ten se mi nelíbí ani trochu. Co tam u Bauš? Krucinál. Ale vím, jak bych odlákala tu jejich pozornost, když jednou tam pustím ten alarm, no. Tak já to zkusím ještě jednou. Se chci podívat, co je dole, no. Nenadávej a nemrč a nic. Tady nic. Tak, já tady nám... No, tady ne. Tady. Tady spustíme. Kde to bylo? Tady byl někde budík. Už tady nadávají, že tady někdo je. Ten se jde podívat, jo? Ten v tom modrém teda. Vypadá to, že jo. My zatím můžeme spacifikovat toho zdechlého. A krucinál. Jak to, že mě viděl hajzl? Tady si zaspínkej, jo? Jak všiml jsem si, oni mají takovou zvláštní mřížku na ksichtě. Doufám, že to nebude na tom videu vypadat nějak extrémně blbě. Tady, když jsem na to upozornila, že? Každopádně ty psací stroje tady nebyly, se mi zdá, předtím. To je poměrně novinka. Tak, tady by tady měl být už ten pán jenom sám. Taky, že je. Chtěla bych ho spacifikovat. And I says I am alert. I've been alert. And he says, yeah, but this time I really mean it. Jaký jsi začtený? Citizens of Sunwall, listen up. For the sake of your family, turn over all information concerning Emily Caldwin. Prosím tě, nemel tam. Chápu, že po mně pátrají chlapci, ale... Nemusí to zase jako přehánět úplně. To jako nejde otevřít všechny. Wow. Když tam asi stejně nic není, viď? Ne. Nic zajímavého ani podstatného. Já se tady jenom podívám. Opět je tady knížka o těch kostěných amuletech. A tady píšou víceméně to samé. Že se to zkrátka dědí od určité skupinky lidí a... A tak. Mám jako docela strach tady teďka, že něco po mně půjde, ale ještě si chci zajistit, jestli jsem tady opravdu četla ty věci. Jo, není tady ten dokument, výborně. Dobrý, tak zpátky dolů. A jdem se tady na to podívat. Nemusíš už běhat, jo? Chlapče, uklidni se. Půjdeš se mnou. Hajneš si tady za kolegou, jo? Proč tady mají do prdele tuhle mrtvolu? Delilah and the Duke didn't hire the most refined assassin. Za tohle můžou oni, no to je pěkný teda. Tohle nechrápe, jo. O, drobných, pár drobných, to se hodí. Aha, Ichabod Boyle, případ. Tak to je možná tenhle Boyle, co tam psal té Lauře nahoře. Jméno svědka Peter Atkins. Popisuje tady, že zkrátka toho 16. dne v měsíci země šel o půlnoci po pařbě z hospody domů a chtělo se mu na záchod. No a že se zastavil u Boylových kanceláří
a že tam slyšel nějaký hluk, tak si myslel, že tam lidi paří, tak si řekl, že se prostě nakoukne. Ale když se podíval blíž k oknu, tak viděl, že pan Boyle začal řvát, jak prostě nějaké pošahané prase, všechny svázal, cože? Pak tam byl někdo oblečený v nějakém plašti a přísahám, myslím, že jedl vnitřnosti pana Boyla. Řekl jsem si, to musí být Crown Killer a utekl jsem tak nejrychleji, jak jsem jen mohl na nějakou tu stanici. Mhm. Ale to zní zajímavě, drsně. To je brutální. To se mi líbí, ale že tady do toho zakomponovali vraždu, vraždícího psychopata. To se mi líbí, je to originální. Bude to zajímavější ten příběh. Tady každopádně nic kloudného není, ale je to všechno vymlácený moment. Někdo tu něco zapomněl. No, jo, jasně. Crown Killer se dívá. To je krásné, zavři. Zkusíme jít tady se podívat. No, další safe. Všechny jsou vybrané díky němu, pravděpodobně. Tady je pár drobných, akorát to asi nikoho nezajímá. A zbraň. A tady jsou taky safe, bacha na to. Taky pár drobných. Co to je za zvuk? To se mi nelíbí. Tohle otevři ještě. Aha. Proč to nechal? Jde vidět, jak je šetřílek. Taky nějaké drobné, tady nic. A tady nahoře... To mi tady měli co dát, ty vole. Já budu mít úplnou úchylku na sejfy teďka. Tak, co tady máme dál? To je sklenička, nemůžeme si nic přečíst, to je už. To mě ale mrzí. Hele, pár drobných ještě. Je tady normálně zbohatnem. Kolik už toho máš, chlapče? Kde máš inventář? Jo, mapy zatím furt žádné. Vidíš, tady jsi něco připsal? Zatím ne. Už máme 662 drobáků. Budeme bohatí. To bude super. No nic, tady je to teda asi všechno vyzobáno. Tady je co? Se chci podívat jenom. Jo, to jsme tady zase. Mm-hmm. Tak já myslím, že se můžu vrátit nahoru. A půjdeme tam přes tu trubku, jak jsem původně chtěla, ale nějak jsem se tady zapomněla trošku v té místnosti, pokoji a všechno a budově. To se stává, ne? No, konečně jsi zaslajdoval taky trošku. Tak, teď mě zajímalo, jak tam chceš doskočit. Normálně, výborně. Tak a naše cesty po trubkách jsou zpět. Jenom se tady asi nikam nedostanu, krucinál, dobře. Tak to zkusíme druhou stranou, třeba tam to nějak bude průchozí, nevím. Je to na First Field, takže si to vybere svou daň určitého zdrženlivého postupu. Já se můžu tady jenom podívat. To mě mrzí mě to, štve mě to, kruci písek tak jinak. Bude muset jít po zemi, jako normální člověk. Hele, nepískej si, jo, kuš. Tam se někdo motal kolem, tak toho bych když tak sundala, až se objeví, jestli se někdy objeví ještě. Ha, co ha? Kdo má problém? Dobrý, korvo. Šikovný hoch. To jako furt někdo nepřichází? OK, jej. Já čekám, že sem někdo přijde. Ryba, spousta ryb. Můžeme je držet. Tady sama mrtvola, kruci, co se tady stalo? Vem to. Co ten strážný tady?
Půjde někam. Zákaz kouření, frajere. Pojď se mnou. Tak, tady si lehni. Zajímavé, že ty popelnice všechny jsou hrozně prázdné, nebo kontejnery. Chcete-li? Je tady ještě něco. Proč jsou sakra všude psací stroje? Randall to dělá pěkný, no. Na odvedení pozornosti dobrý. Opět se tady opékají krysičky. To není žádná novinka. Tady máme trošku problém. Problém s tímhle. Jeden, dva, tři, čtyři, kruci, kolik jich tady je. To se mi nelíbí. Zkusíme to tady přes ty trubky, ale nevím. Ne. To nezvládnu. Všimne si mě tady někdo. Prosím, nekoukej se nahoru, ano? Tam jsme mohli jít. Počkat, počkat, můžu já tady? Jo, dobrý. Vrátit se můžu, to je hlavní. A chtělo by to tady spodem, když tak. Ježíš, ten řev, to je hrozný. Tady se skoč, chlapče. Ty se pohni, vůbec se sem nedívejte, hoši. Hoši? Otočka, hoši. Chlapci, co já se vám budu dělat? No, tamhle na tu loď se potřebujeme dostat. Ten se otočil, ale tenhle tady furt straší. Tak, dobrý. Fugitive is now punishable by death. Aid the city watch in this time of transition. Zas nějaký povyk. Co pak to tu máš, chlapče? Pár drobných. Krce, tam bude poplach asi. To si povídáš sám pro sebe? To je nějaký přiožralý. Tak, chlapče, ty si tady lehni do stínu, ať ti pak není blbě, jo? Protože chlastat na sluníčku, to není úplně dobrý nápad. Ježíš Maria, co se tady zase stalo? No, vypadá to parádně, hrozně se mi to líbí. Mně se právě Dishonored 1 líbilo tak hrozně moc právě díky tomu stylu, díky tomu světu, do kterého je to zasazené a celkově i grafice, té možnosti hrát prostě stealth a nebo totálně bezohledně a krvelačně. To byla paráda. A zatím to vypadá, že dvojka nabízí úplně to samé. Víceméně všechny ty klady, které já jsem na té hře tak hrozně zbožňovala. La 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 la. Můžeš přestat mlít pantem? Ježíš, co se řev nějaký. Jen počkáme, až tam ten pán odejde. Kde je? Trošku mi pije krev. Tam stojí. On mě naštěstí nevidí za toho jiného strážného, což je trošku jako fail. Tak, ty půjdeš taky se mnou, jo? Tak, pojď. Tady si lehneš k ostatním. Chápu, že se ti to moc líbit nebude. Ježíš, musíš s ním tak házet zase. Už jde? Už jde zase zpátky. Kruci.
Pane, jděte se bodnout. Hoš, ale ne, nevšímej si mě, nevšímej. Nikdo tu není. Chápu, proč je toto nakukování takovýmhle stylem. Aby si nás i u něho mohli všimnout poměrně lehce, ty vole. Tak to bylo drsný. A, jdu si to ověřit, to je dobrý. Dobré vědět. No. A teď se musím dostat k tady té lodičce nějak. Tady ty trubky jsou nám povědomé, tady už jsme byli, ne? Že by to bylo to samé místo. No jestli jo, tak jsem ráda. Ty jo, neříkej mi, že tady jsou ty kytky, co tak hnusně chrlí nějaký hnus. Ne, dobrý, to jsou sudy dole, mám úplné halucinace už z toho. Prosím tě, nespadni. Kruci, je jich tady moc, nemůžu tam prostě přeplavat? Nebo jít tam po tamtom mostě? No, bez blinku mám prostě smůlu. Počkat, tak já co když tam zkusím opravdu plavat úplně normální běžnou cestou? Jako smrtelník obyčejný. To bude asi blbost, ne? Zkusíme si zaplavat. Tam musí být nějaký vchod ze spoda nebo něco. Wow. Ten efekt té vody. Ježíš, to je super. Tak, plavem rychle. Tady nic není. Pojď hachu, jo, ale zas ať se neutopíme. Dobrý. Tak, jedem. Jak se mám vyškrábat nahoru? Takhle ti to pomůže? Stačí ti to takhle? Z téhle strany jsme celkem v pohodě. To vypadá, já to obejdu, jestli tady není nějaká. Asi není. Hej, halo, chlapče. Výborně. Ano, něco se tady děje, ženská. Co pak? Co po mně chceš? Tady jsem. Tady jsem. Lord Atano, you want to hear what I've got to say. I guarantee it. Povídej. Lord Protector, forgive me for saying it, but you look like death, warm boy. Tak dík. Má amputovanou ruku a vypadá to, že je slepá na jedno oko. Tohle je Megan Foster. Myslím, že to je chlap, nevadí? Ne podle zjevu, ale podle jména. Že má divné jméno, ale že to je pán. Přišla nás varovat. The Duke's here with a woman named Delilah who seized the throne. They My Emily. Have Emily and I barely got out. For now, I have to get away, recover my Potřebuju se teď dostat pryč a pokrýt svoje věci. Feels like the end of the world. I need to get to Karnaka where the crowd Potřebujeme se dostat do Karnaky. Delilah must have been down there for a while and I've got to figure out what's going on. Musím přijít na to, co se tady děje. Má loď tě tam dostane. Můžem jít? Jop, jdem na to. Tak, výtečně. Jo, takhle. To je fajn, to se mi líbí. Možná půjdeme bez... Uvidíme, nebudem předbíhat. Já to nechci hrotit, opravdu. Hráli jsme to teda 2 hodiny, takže tím pádem já to tady aj utnu. Máme pár drobásků, mohli jsme mít až 2násobek. A jo. A jeden obraz jsme prošvihli, nevadí. Jo, dobrý. Tak já jsem spokojená. Hrozně se mi to zatím líbí. První mi se splněná. Jsem zvědavá, jak bude vypadat Karnaka, co tam najdeme. A tak celkově, jak se s tímhle poperem. Tak jo, tohle byl 2. díl Dishonored 2. Já vám děkuju za pozornost a mějte se. Čau.